Máme vlastně zavedený předmět praxe u AČR, označkovaný římskými číslicemi 1 až 4. A je to vlastně volitelný předmět, tak jako by byl třeba filmový seminář nebo tělocvik a podobně. A studenti získávají kredity za to, že absolvují cvičení v délce alespoň 7 dnů. Je tam vlastně možnost během studia si ten předmět zapsat několikrát. Od toho je tam ta římská 1 až 4, takže ten student může získat až 12 kreditů za plnění tohoto předmětu a s tím, že je to cíleno primárně na lidi, kteří už v aktivních zálohách jsou a pro které zejména i se změnou legislativy je teďka o něco těžší plnit ty podmínky stanovené pro aktivní záložníky a samozřejmě ten student čas od času musí vyjet na cvičení v době semestru nebo zkouškového, což je prostě těžké, takže my se tímhle tím snažíme nějakým způsobem, řekněme, ocenit tu jejich aktivitu, která určitě není lehká. A snažíme se do nějaké míry i samozřejmě motivovat případně další studenty, kteří o tom uvažují, tak aby viděli, že z naší strany v rámci možností je tu nějaká snaha vyjít jim vstříc. Tenhle ten vlastně předmět má dvě varianty. Jedna varianta je pro studenty bakalářského studia, druhá varianta je pro studenty magisterského studia, s tím, že v zásadě kdokoliv, kdo je studentem Univerzity Karlovy, si může tenhle ten předmět zapsat, protože je to předmět volitelný, takže tam není žádný problém. Samozřejmě primárně cílíme na naše studenty, studenty Fakulty sociálních věd, ale jak říkám, může si ho zapsat kdokoliv. A my už dneska vlastně vidíme, že si ho zapisují lidé třeba z matfizu, lidé z lékařských fakult a podobně. Ty výhody asi můžeme vidět ve třech rovinách. Ta první rovina, prostě ten student se naučí nějaké části vojenského řemesla nebo minimálně jeho úvodu, což prostě může být pro někoho zajímavé, hodnotné. Druhá rovina, a to je potom rovina samozřejmě i ta finanční. Řekněme si, že pokud student za 3 roky je schopný v aktivních zálohách, pokud je pilný, si přijít na nějakých zhruba 300 tisíc korun, tak to není úplně málo. A třetí rovina, někteří ti studenti v rámci svého zařazení si budou muset udělat bezpečnostní prověrku, což je něco, co asi každého napadne, může být velkou výhodou, pokud se budou hlásit třeba k vojenskému zpravodajství, k BISCE a podobně. Ale tady samozřejmě musíme říci, že i v případě dalších částí státní správy může být prověrka vyžadována pro budoucí zaměstnance a samozřejmě ti, kteří ji již mají, tak budou mít nějakou poměrně velkou výhodu. Minimálně v tom, že mají připraveny všechny materiály a vědí, jak ten proces vlastně funguje. Já vzhledem k tomu, že vlastně mám kombinovanou formu studia, to znamená studuji, pracuji a ještě k tomu mám službu aktivních záloh, tak je to samozřejmě občas trošičku těžký skloubit a proto jsem vlastně tuhle tu možnost získat kredity za absolvování cvičení aktivních záloh uvítala, protože je to sice jako ve výšce symbolický, jsou to 3 kredity, nicméně kdo někdy studoval, tak moc dobře ví, že i ty 3 kredity občas můžou pomoct při uzavírání potom celého akademického roku a postupu do dalšího úseku studia. Na Univerzitě Karlově studuju 3. rokem medicínu a jsem studentem 3. lékařské fakulty. A do aktivní zálohy jsem vstoupil, protože mě to baví a rád jezdím do lesa s klukama. Volitelný kurz služba u aktivních záloh mi pomůže svými kredity. Místo toho bych si totiž musel napsat i tak stejně nějaký volitelný předmět a ten čas, co strávím na cvičení, bych stejně strávil vlastně tímhle kurzem. Některé naše studenty, protože my tu samozřejmě řešíme problematiku bezpečnosti, problematiku i která se týká vlastně vojenství, tak pro některé z nich je to reálně hobby, nebo je to součást prostě jejich širšího zájmu a možnost působit v aktivních zálohách jim dává nějakou možnost nahlédnout do toho vojenského prostředí. Je to možnost, kterou vlastně jinak by nikdy neměli. To bude určitě nemalý počet studentů u nás. Vlastně jsem se nikdy nesetkal s tím, že by student řekl, že jeho hlavní motivací je ta finanční složka. Pokud, tak spíše opačně, že někteří studenti samozřejmě to vnímají tak, zejména když už jsou třeba v 5. ročníku,
na magisterském studiu, tak oni mají relativně málo času, snaží se už přestoupit nějakým způsobem do běžného pracovního procesu, hledají si práci a tam samozřejmě už nastává moment, kdy zvažují, jaké jsou třeba finanční výhody, nevýhody toho, že by třeba museli podstupovat základní výcvik, který není tak krátký a můžou to vnímat jako nějakou, řekněme, ušlou příležitost. Takže tam je spíš ta motivace, řekněme, opačná. CEVRO zahájilo něco podobného a zároveň jsem v kontaktu s děkanem jedné z fakult Západočeské univerzity Davidem Šancem, který připravuje téměř stejný předmět pro studenty jeho fakulty Západočeské univerzity. Takže tam od příštího roku by mělo být de facto to samé.